Vítám vás u mé meditace na klidný spánek. Pohodlně se uložte do postele, uvolněte celé své tělo a dovolte si na chvíli zpomalit. Zavřete oči a zaměřte svou pozornost na dech. Dnes už nic nemusíte řešit, nic dělat. Je čas odložit všechny starosti, pustit napětí a připravit se na klidný, hluboký spánek. Vnímejte svůj dech. Teď je váš čas. Vnímejte, jak dech jemně proudí nosem dovnitř a ven. Nijak ho neměňte, jen pozorujte. Jak se díky dechu otvírá hrudník a zase zavírá. Teď pomalu budeme prohlubovat svůj dech. Nádech nosem a výdech ústy. Nádech do břicha a dlouhý uvolněný výdech. Nádech do břicha a dlouhý uvolněný výdech. Představte si, že s každým výdechem odchází z vašeho těla všechen stres, únava a napětí. A s každým nádechem přichází klid a mír do vašeho těla. Nádech, nadechujeme klid a mír. A výdech, vydechujeme starosti a tíživé myšlenky. S každým dalším nádechem se cítíme klidnější a uvolněnější. Nyní si vnitřním zrakem projdeme celé své tělo a zbavíme ho napětí. Začněte u svých nohou. Věnujte jim pozornost a s výdechem je nechte uvolnit. Zcela je s výdechem uvolňujte. Nádech a s výdechem uvolňujeme lítka. Nádech a s výdechem zcela uvolňujeme stehna. A stejně tak pánev pomocí
Při dechu uvolňujeme. Nádech. Uvolňujeme stehna, pánev, ale i bříško. S každým výdechem je každá tato část lehčí a klidnější. Nyní uvolníme záda a ramena. Pošleme tam uvolňující dech. Také naše paže až po konečky prstů. Představte si, že s každým výdechem odchází všechno napětí a tíha z těchto částí. Stejně tak si zaslouží naše sklidnění obličej, náš krk i čelist. A stejně tak svaly kolem očí. I tam pošleme svůj krásný sklidňující dech a s výdechem vydechujeme veškeré napětí a tíhu, které v těchto oblastech máme. Celé vaše tělo je není lehčí, jako by se propadalo do měkkého a bezpečného prostoru. Nádech a výdech. Představte si nyní, že ležíte v krásném, klidném prostoru, kde se cítíte naprosto v bezpečí. Možná je to louka s jemným vánkem nebo pokojné jezero, jehož hladina je dokonale klidná. Vnímejte jemné zvuky, vůně a barvy tohoto místa. S každým nádechem nasáváte klid a harmonii tohoto místa. A s každým výdechem odplouvá vše, co už nepotřebujete. Jste v naprostém bezpečí. Není nic, co byste museli řešit. Vaše tělo odpočívá, mysl se stišuje a srdce je v míru. Vaše tělo se stává stále lehčí a je připravené na spánek. Opakujte si v duchu. Dovoluji si spát. Dovoluji si odpočívat.
Jsem v bezpečí. Dovoluji si spát, dovoluji si odpočívat, jsem v bezpečí. Ponořte se do této tiché, jemné přítomnosti. Nechte své tělo spát a svou mysl snít. Dobrou noc. Ať je váš spánek hluboký, léčivý a plný klidu.